Dneska hrajeme YouTube Live, už na to znáte moc, já taky. Takže já jsem tu jde vy. Děkuji za ten milionu vyjádřů. Hej, váš se myslím. Tak. Si vezmete telefon a takhle si už uděláte chat a nepíšete důležitě, takhle si to udělat takhle, dobro? A nic nevěříte, jak to myslí a dělíte. Pak teď se odmyslí já a jíte. Jak si můžete invite na někoho lidi, jo? Když se ruky, jak to tady zukal. A předáte jim na toto. A můžete být u jejich domů. Můžete jí vidět, co tady má. Třeba holka tu mám doby. Jaj! O, dobře. Aj, jo, jdeme do šupu. Jde? Thank you.
해요. 나그디엄 스피어 꽃이만 또 유튜브 봤던 뭐 끝이 아는 거야. 근데 나 아이크도 없지만 이게 없어요. 딱 다 와. 아 이 무슨 의미 세상 다시 찾기 싫어.